koukám. Jak si to visí z těch dveří. Tam má skýplý kabát normální. No. No a teď bych to fouknul tam dopředu klidně, no. Proč to tam nedá? Teď chci asi pak vyjet hele čumákem napřed, no, asi pocouvání má evidentně trošku. No je to, tyjo. A teď tam zapluj. Ne? No. No. Oh. No, ale je tam, hele. Korekce poslední. Amputace zrcátek, pěkně. No, tak teď jí chci vidět, to holku teda. A je to srovná ještě, že jo? Nezdá se, hele. No, tak tam tudy pak ne, ale. Jo, nepřeparkne. Slečná si pospíchá. Ještě se záp. Co tam dělá? Má toho nějak hodně, hele. Jo, ještě mu dej, jo. No, holka nějaká ve stresu.